Nasaďte masky a vykuchejte nějakou dýni, protože je tady ten nejstrašidelnější měsíc v roce. Říjen. No. Ve východních končinách také známý jako... Oktober. A členové Fortnite Crew dostali nový skin, který když tento měsíc odemknete, budete na něj v následujících měsících získávat bonusové styly. Ale pozor! To platí jedině tehdy, když budete dál kupovat Fortnite Crew. Nedostanete je automaticky, jo? Takže to nejprve promyslete, než utratíte nemalé peníze za Fortnite Crew. Už dlouho jsem vás nebombardoval mým support creator kódem, takže připomínka, když si zadáte kód TOPMITRANDER do shopu předtím, než pořídíte Fortnite Crew, Battle Pass nebo cokoliv jiného, tak tím podpoříte moji tvorbu. Myslete na mě? A jdeme na video. Tak co, vy slepice, vy kuřata? Kdo si troufá na myta? Přátelé, točím Fortnite už strašně dlouho. Přicházet s novýma jokama je prostě, je to náročný. V každém případě, než doletíme na naše speciální místečko, kde hodnotíme Fortnite Crew skiny, vám chci říct můj první dojem. Na obrázkách jsem z ní byl absolutně nadšený. Říkal jsem si, wow, tyjo, tohle je Fortnite Crew skin, tak to je absolutní paráda. Ještě k němu budeme mít bonusové styly, tak to mě zapiš klidně dvakrát, bráško. No, ale když jsem ji potom viděl ve hře, jak mi přišla, tak... Měl jsem z toho takový pocit, jakože jsem právě potkal holku, která na Instagram dává jenom ty nejlepší fotky. A potom, když ji vidíte v reálu, tak jakoby, není taková výhra, jak se říká. Sakra. Musím ochránit svoji věž před všemi nájezdníky. Tady máme dalšího. Mi vždycky strašně zavazí to těch dveřích. Okej, teďka máš štěstí, kabyže. Máš štěstí. Tentokrát mi nezavazal, tak ho nezabiju. Ale většinou ho popravdě zabijím. No, prvním dojmem to naštěstí neskončilo a je tady druhý dojem, kdy už za ní teda hraju a je to lepší. Rozhodně druhý dojem udělal dojem. Ach jo, tady někdo je. Pizza je tady! Filip J. Fry samotný! Tady zabloudil chudák. Tak, moje nejoblíbenější místečko na mapě, kde mám krásný rozhled na všechny strany a kde se nejlíp hodnotí skiny. Právě jsem si všiml něčeho. Cool, okej. Už tak jsem s Pickaxe měl dobrý pocit. Hnedka v lobíčku jsem cítil, že se mi s ní dobře pracuje. Má strašně takový ostrý zvuk. Poslouchejte. Tyjo, ten se odlišuje oproti ostatním ostrým zvukům, ty vado. Já jsem specialista na ostré zvuky. Jo, dokonce je slyšet, i když pickaxujete kámen. Co to je za lasery, kámo? Aha, oni mají už mytiku, jo, tak ti jsou jinak najetí. Cink, cink, cink. Jak jsme se prozradili, typek si pro nás přijde, sakra. On si nemohl pomoct. V každém případě Pickaxe. Nejenže vypadá a zní cool, ale ještě má efekt. Takový mini detail, ale super. To se povedlo. Já jsem to říkal, už pro nás jde, kámo. Sakra, vychází slunce, já jsem upír. Konec videa. Just kidding. No a potom tady máme teda samotný skin, který jsem viděl bez backblingu, tak mi přišel opravdu slabý. Ale vypadá to, že je potřeba výjimečně ho hrát s backblingem. A s tím mi vůbec nevadí a myslím si, že na ní vymyslím fakt krásný skin combo. Už teďka mám něco v hlavě. S tím, kolik stylů na ní ještě získáme, to bude opravdu dobrý přídavek do naší Fortnite sbírky. A potom je tady její backblingos, rakvička s křídlama a okem. No, tak ta je roztomilá a děsivá. Asi to není úplně můj styl, ale k ní se hodí a hlavně teda. Co je třeba říct, tak se bude i hodit k dalším halloweenským skinům, co dovolím říct, nebo halloweenským skin kombům, co se rozhodnete udělat, takže jo, hele, nejsem proti. Skin i backbling jsou tedy OK a nejlepší věc z celého setu je podle mojeho keřovského názoru rozhodně Pickaxos. Tahle zbraň nic nedělá, kámo. Saro, jsi tu, Saro? Oh my god, to je zatracený NPCčko. Telefon je nesmrtelná, dobrý. Gustavo Vacueza. Jsem na španělských serverech z nějakého důvodu. Starý dobrý Gustavo dostal vyslepičeno. Pardon, já nevím, co mám s tou slepicí dneska. Upír se světelným mečem, to tady ještě nebylo. Boink. Oh my god. Pohyb se světelným mečem je tak strašně uspokojivý. Oh, výborný oběti. Máme koho pokousat. Potřebuju krev. Bye bye. No, tak ne. Oh, jsem dead. Jsem dead. Tak to bylo super, kámo.
Tohle bylo zatraceně super. Aha, on to vybíhá. A tady někdo nový. Tak to je sen. Just kidding. Žiju, já žiju. Pizza, honem, pizza. Per to tam. Proč jde do mě, kámo, ne do něj? To je šikana tohle. To je legit, aha. Tak tohle byla docela zajímavá hra teda, ale. Takhle skvěle jsem se nerozehrál už mega dlouho. K ní se všechno hodí. Jsem naklikl dvě věci a obě jsou dobrý. Ale to není to, co jsem zamýšlel. Yes, tohle je jiná liga. Když už jsme bytost z temnoty, tak ať to stojí za to, přátelé. Oh, to oko je tak creepy. Tohle se k ní taky hodí. Wow, ty lidi nejsi dělají strašně dobře skin komba. I tenhle orb by klidně mohla mít. Ale od začátku jsem chtěl tady tohle creepy oko s prstama. Protože barevně ladí game vlasům. Pikexy se vzdávám nerad, ale uděláme si svoje vlastní skin combo. Nedávno jsem totiž dostal od Epiku jo, tenhle meč, který k ní půjde podle mě absolutně dokonale. A ta červená nám bude ladit tomu oku, přátelé. Glider vím taky, co k ní patří. Hele, tenhle je skvělej, určitě by ho mohla mít. Ten je vlastně z první Fortnite Halloweenské sezóny. Ze druhé? No, ta první sezóně se úplně nepočítá se Scout Trooperem. Dáme jí tady netopíra Swarma. Trailu netopíry určitě nechávám. A v rep mi k ní tenhle moc neseděl, yes, Deadwave. Radši si dám pryč slepici, jsem s ní nějak moc toxic. Za trest můžu používat jenom tady tohohle kostlivce, co se stydí. Jsem si jistý, že tohle bude dobrý, tyjo, i její póza v lobby je skvělá s tím mečem. Tak jo, hele, tak jo. Tenhle skin mě baví. Ukaž to, baby, tak to je něco, přátelé. Prosím hodnocení skin komba do komentů, až to teda uvidíte všechno, ale... tenhle kostlivec vůbec nevystihuje moje aktuální pocity, ale nemůžu používat nic jiného, takže... Sakra, svítí slunce, jsem oslabený. Líp se mi hraje v noci. Tak jo, netopíří glider. Nádhera. Moje oko se taky nějak otevírá. Výborně, změnila se barva, teď přichází noc, to je good. Lama, já ho nechám, ať ji zabije. Oh yes, doufám, že ji stihl zabít. Ne! Týpek ji ubral moc málo. Nevadí, máme aspoň rift, můžeme brzo do fajtu. A! Kamu? Nejdeš. Jak jsem tady dostal? Ty kempící kempo jedna. Kdyby měl teďka slepičí emote, tak dostali slepičí emote. Trošičku také trápné to bylo, víš? Také trošičku lehce trápné. Bas raketák. Beru zpět, bas sebevrach. To bylo také trošku... Trap. Tě péro, Nolané. Jak jdou loupeži, ty starý kriminálníku. Já jsem nevinný. No jo, tomu tak věříme. Slyším fight, musíme jít ukázat našim hochům epické skin combo. A přeskočila mě. A jedet. Ale stihla mi zabrat tohle, to jsem to neslyšel. To nechápu absolutně teda. Taky trošku trapnej, že jsem to neslyšel. Sweet, sweet skin combo. Já žeru, jak se ta pikexa hodí k tomu baťohu, kámo. To je giga dobrý. Kamarád? Nebo to ještě uvidíme. Get peace controlled. A, no, P for peace, tenhle C for controlled. Novej typ tryhard skinu. Can you wash? Get 200 bomb. Oh my god. Mě otrávnej. A já jsem ve stromě. Pamatuj, co učil ses, to zachrání. Dobrý, naštěstí máme světelný meč. Zdrhl? Už by to dělal, lid vyhrává. Jeden by řekl, že možná i trošičku také trapne. Jo, modrý auto, to jsem ještě neřídil, to bych chtěl. Absolutní krasavice, dívejte na ní. Jak přede, hoši. O, dívejte na ty triky. Jo, to bylo schválně. O, oj, ty se tady bereš. Co jsi zase ty? Get out your box, you look like a fish. Co se stane, když udělám tohle? Aha, umřu, výborně. Nemo's in my box, just treat him like a deluxe fish. Sakra, pitovej světelnej mej. Vybral jsem si špatného soupeře, proti kterým ho vyzkoušet. Dělat nebo ne, žádné zkusy. Malinko, jenom malinko trápne. Možná hodně spíš. Udělám další skin combo, hoši. Ne, že by tam to bylo špatný, ale prostě na ní se toho dá tolik vymyslet, že je škoda toho nevyužít. Uvidíme, které kombíčko se vám bude líbit víc. Dívejte na tu absolutní na... Ježiš, tam jsem se dívat nechtěl. Kam až ta kamera zajela? Myslel jsem skin combo, samozřejmě. Backblink k ní pasuje dokonale. Ve hře s náma je tvoj taťko. Škoda, že tady není i můj taťko. Traila taky výborná a pikexa se ještě uvidí, no. Oh my god, jo, už dostávám čočandos. Jdeme si vyřídit účty s Kejdotornem. Tahle upírka sem přišla jenom proto, aby zabila Kejdotorna. Tuhle hru můžou hrát dva! A já jsem přišel hrát. Taky umím střílet do zdi. Akorát mám mýtické SMGčko. Tak je trošku
trapné, že? Trezor, něco dobrýho. Jo, mám kita. A ne, tam byl. Sakra, tam byla MK7. Já jsem si ji nevšim. Kit taky dobrý. Čus, Andos. Přijďte zas, madam. Já vím, že to tak je trošku trapné, ale tohle je můj trezor. A v něm je moje schovaná drahocená pizza. To mi nikdo nebude krát. Mise úspěšná, přátelé. Pořád jsem mistr tohohle trezoru. I přesto, že jsem tady pěkně dlouho nebyl. Na mě čeká zase tady modrý bourák. Check this out. Kuželky! Jo, to jsem čekal, ale dostal jsem i tak dobře. Tak jo, tak nestav, kámo. Jo, tohle by mohlo být dobrý kombo s kitovým launcherem. Uvidíme, hele, vyzkoušíme hnedka. Jo, hnedka mám glider deploy. Tady se dostanu fakt daleko. Netuším, kde je. Dámy a pánové, představuji vám tu nejděsivější věc na světě. A! Ah! Ty vado, já tady chcípnu. To jsem nemyslel. Myslel jsem upíra na Raptorovi. Není nic děsivějšího. Ty vado. Chudák asi zrovna dofajtil, tyjo. Tomu vůbec nezávidím. Oh my god, ale to já sobě taky nezávidím. Au, ten týpek je docela ostrej, tenhle. Aha. Tady jsme nějaký ostrý hochy. A jsem bez healu, kámo. Oh, nejsem tady sám. Ber to tam, kámo. Ten týpek měl dva slurpy. Tak ten byl jinak za vodou. Hezky. Docela vyhrocená late game, Mateo. Musíš jít. Umřeš. To není špatné, nechápu, jak tohle mohl přežít. Nope. Tohle nesnáším absolutně. Yes. Tak tohle by bylo hodně trapné, kdybych to prohrál. Buší mi srdce úplně. Wow. Vyhrocená late game a druhé krásné skin combo. Musím říct, že jsem si dneska velmi pěkně zahrál. Tak díky za sledování a mějte se krásně. Ahoj.